A nakonec, jak se s námi v křesle ministra dopravy rozloučil Aleš Hřebíček. Takhle určitě ne. To je krásný tam jako nahoře. Určitě ne, jako, že bych prostě udělal nějakou chybu administrativní nebo personální nebo odbornou. Je to spíš otázka vnitrostranická. V mém případě. To, že už jsem byl 2,5 roku vlastně ministr, je svým způsobem prostě jakoby já bych to řekl, no. Možná nečekané. Hele, je potřeba oddělit úspěšné od neúspěšných, je potřeba oddělit vnitrostranické věci mezi sebou, jo, a tak dál. No. V mém případě to prostě se nedá o to, že bych neuspěl. To si myslím, že jsem jakoby uspěl. Ve vládě bude tenhle rozený žongler se slůvky rozhodně chybět. Dobrou noc.